Tak tohle je Redbreast. 12-letá, řekl bych skoro ikona z Irska. Je to typický představitel kategorie single pot still whisky. Single pot still whisky se vyrábí ze sladového a nesladového ječmene tradiční metodou v destilačních kotlích. Redbreast je třikrát destilovaná, je to whisky z palírny Midleton na jihu Irska a pojďme se na to podívat, jak taková typicky single pot still whisky chutná. Sám už mám docela na dně téhle lahve, což je jenom důkaz toho, že mi chutná. A hned po přivonění, opravdu to je typický podstyl charakter. Cítíte tam hodně koření, cítíte tam malinko sušený ovoce, švestky, přezrálá jablka. To koření z těch šerisudů, tam je opravdu hodně cítit. Zároveň lehce tóny opáleného dubu, rozinky a to sušený ovoce tam je dost. Je to opravdu parádní záležitost, opravdu typicky irská, takže pokud jste ještě neměli tu čest zkusit single pot still whisky, tak tohle bych určitě doporučoval jako takovou vstupní whisky do téhle kategorie. Takže Redbreast, 12 let, slánče.